Kukuč, ahoj děti. Hele, prosím tě, Oskárku, proč pořád tak poposedáváš? Ty jsi ale nějak nervózní, nebo co? No, aby ne, já jsem ti tak zvědavý, co nám přibylo do našeho jedinečného alba kouzelné školky. No to já taky. Dáda měla výbor. Rychleji a jednodušeji už snad vařit ani nejde. Už se na vaše zvířátka moc těšíme. Ano. A je tu Božek stavitel. Božek stavitel. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, Šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna přivítá nás. Pak Božek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, Šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Božka, všechno spraví. Znáte Božka, Šikulu. Max přespí na statku. Ahoj, Týno, jak se daří? Dobře, pane Okurko. Pro pána, to už je čas jít domů? Maxi, hned zítra ráno musíme tu cestu dodělat. To znamená, že budu muset vstávat hodně brzy? Obávám se, že ano, Maxi. To ne. Víš ty co, Maxi, tak přespi tady na statku. Jasně, to je ale skvělý nápad, Václave. Můžu, Týno? Prosím. No, když to nebude panu Okurkovi vadit, Ovšem, že ne. ale jen pokud nebudeš zlobit, Max. Nebudu, Týno, nebudu. Tedy dobře. Hurá! Hurá! Rolande, vzhůru zpátky na dvorek. Řeknu ti, Maxi, ty se ale máš. Naschle ve spolek. Ahoj! Naschledanou. Takové přespání bude moc zábavné. Ohromně zábavné. Dynamo máš připojené, Béďo. A ty, Luďo, vezmi ta světla. Dobře, Božku, ale proč musíme pracovat zrovna v noci? Ten tunel musí být z bezpečnostních důvodů uzavřen. A tak budeme pracovat v noci, když tudy nejezdí tolik lidí jako ve dne. Jasně. Ahoj, Týno. Nazdar, Rolíku. Kde je Max? Přespí dneska v noci na statku. Opravdu? Doufám, že se mu nezačne stýskat. Bude v pohodě. Jsi připraven na dnešní noční práci? Myslím, že ano. Jste připraveni? Haha, zdá se, že Micka chce jít s námi taky. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! No, snad. Zatím naschle. Dobrou, Maxi, dobrou, Václave. Dobrou, pane Okurko. To jsou ale dva. Václave, pan Okurka je pryč. To je švanda. Jo, je to vážně vzrušující. Ještě nikdy jsem na venkově nespal. Je to nějaký rozdíl spát ve městě? Jo, ve městě obyčejně jezdí kolem auta a tak a po uliční lampy jsou celou noc rozsvícené. To ti musí připadat, že je tady venku hrozná tma. Ano, je tma, že jo? Ano, a tichoučko. Ano a ticho. Jemine. Moc dlouho tu ticho nebude. Co budeme dělat, Božku? Musíme upevnit pár bezpečnostních světel uvnitř tunelu. Dobře, Božku. Ale nejdřív postav zábrany s odrazovými světly a my s Luďou rozsvítíme světla, abychom na tu práci viděli. Tak, sem půjdou kabely k bezpečnostním světlům. Ha, ahoj, Micko. Zdá se, že se dobře bavíš. Radši budeme pokračovat. Nechoď daleko, Micko, nebo se ztratíš.
Aha, jejda. Co to bylo? Slyšel jsi to, Václave? Václave! Nádherné brambory. Tak, tohle už je poslední. Vyzkoušíme, jestli všechno funguje. Neshaj na to, Micko! Pamatuj si, že s elektřinou si nikdy nesmíš zahrávat. Tak, zdá se, že všechno je zabezpečené. Hotovo. Hurá! To byla sova pálená, ta je málo kdy vidět. Vrať se, Micko! To ne. Micka se rozhodla tu sovu najít. Radši se za ní vydáme. To je jen vítr. Ano, přesně tak to je. Zaspívám si nějakou písničku a tak neuslyším žádné zvuky. La la la, já se nebojím. La la la, nebojím se, nebojím. Jejda, to je nějaká strašlivá příšera. Jedu zpátky na dvorek. Vrať se, Maxi! Ještě jsem s tím strašením neskončil! Jej! Maxi! Maxi! Micko! Kde pak jsi? Oh, Maxi. Božku! Maxi, co tady děláš teď uprostřed noci? Na statku nesvítí světlo. Slyšel jsem divné zvuky a začal jsem se bát. Pro pána. A Václav se taky bál? Ne, ten tvrdě spal, takže jsem v tom byl sám. No, teď už nejsi. Poslyš, co kdybys mi pomohl najít Micku? Utekla mi. Jasně, Božku. To jsi ty, Maxi? Je pomoc houkající příšera! Micko! Míco! Odkud ses to přihnala? Takže teď jsme tě našli a můžeme se vrátit k tunelu a dokončit práci. Můžu dneska v noci zůstat u tebe, Václave? Díky, Václave. Teď už musíme jen uklidit a doprovodit Maxe na statek. Ale Božku, já nebudu moc v té tmě usnout. Žádné strachy, Maxi, mám plán. Dobře. Připraven, Maxi? Ano, Božku. Dobrou noc všem. Dobrou, Maxi. Dobrou noc, Maxi. Pro pána, co je? To už je ráno? Ne, Václave. Max potřebuje světlo, protože má strach ze tmy. Aha, jasně. To ne, je tu hrozně světla, nemůžu spinkat. Takhle je to lepší, ticho a klid. Už žádné strašidelné houkající příšery.
Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Ottmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež, Česká televize 2003. Pojďme všichni s písničkou, říkankovou cestičkou. Někomu to bude šlapat, botičky mu budou klapat. Pěkně v rytmu do kroku, bez překážek úskoků. Jiným nepůjde to lehce, někomu se šlapat nechce. Někdy se i zapotí, jak se blátem lopotí. Kdo už šlapat nemůže, Maminka mu pomůže, všichni máme stejnou cestu. proto nebudem se bát. Na konci pak všichni spolu správné hlásky budem znát. Gádo, minule si nám slíbila písmenko P. Ano, neboj. P zkusíme tak, že stiskneme rty, schováme zoubky a zadržíme vzduch. To je moc důležité. Potom povolíme rty a vypustíme vzduch na ruku. Takhle, podívejte se. P. P. Zkuste si to. No výborně. Tak to zašeptáme P. A víte co, my si teď namalujeme kouzelný pytlík, ano. Tak, třeba takhle veliký. Tak. No a do pytlíku dáme pilu a polínko a povíme si říkanku. Pepa pilu maluje, pak polínko piluje. Tak, jak se vám to povedlo? Ukažte, děti. Tak, Karolínka. Krásný. Jedno polínko, druhé polínko, výborně. Ládine, už to máš? A Ládin dokonce stihnul 3 polínka. No to je úžasné. Výborně, kluci, ukaž tady. I s pytlíkem. Můžu se podívat? Moc se vám to povedlo, děti. Mezitím nám přijel vláček, podívejte se. Pomalu se rozjíždí a dělá a už nám ujel. Děti, ale vám to výborně šlo. A co naši kosáčci? Jak pak na tom oni jsou? Povíte nám nějakou říkanku na P? No jistě, Dádo, tak poslouchejte, děti. Pája s psíkem papá, s pájou papal táta. Papá, paninka, na puse má semínka. A teď já. Pepa, Pepík, Pepina s Pavlíkem šli do kina. Pavel, Pavlík, Pavlína s Pepou spadnou do mlýna. Je. Teda vám to také dobře šlo, kosáčci. No a co teď? Co pak si takhle zaspívat? Chtěli byste? Ano. No a jak jinak než písničku na P? Pytlák s pytlem klopítá pírem, ve světu měsíce kudla se třpití, i když ta kudla je tupá jak kopyto, je to jeho pýcha, vždycky něco chytí. Pytlák už pykal, svědomí splituje, z toho, že pytlačí, trochu se píří, i když je bez brýlí, slepý jak slepíš, vidí, jak trávou sem pažanti míří. Zamíří na toho, co se tak čepíří, v tom se však rozklepe pytlákův pisk. Přiletěl netopír, byl tady rozvířil, pytlák si kýchnul a unikl mu zisk. Pícha, pytel, pisk, netopír, slepý špil, kopyto klopítat, třpitit se, spytovat, pykat, pír, pířice, čepířice, pyšely. Pytlák s pytlem klopítá pírem, ve světu měsíce kudla se třpití, i když ta kudla je tupá jak kopyto, je to jeho pýcha, vždycky něco chytí. Pytlák už pykal, svědomí zpytuje, z toho, že pytlačí, trochu se píří, i když je bez brýlí, slepý jak slepíš, vidí, jak
trávou sem pažanti míří. Zamíří na toho, co se tak čepíří, v tom se však rozklepe pytlákův pisk. Přiletěl netopír, byl tady, rozvířil, pytlák si kýchnul a unik mu zisk. Tak a co by to chtělo teď, děti? Pohádku, prosím, Tak pohádko, pojď k nám.
Tak děti, pojďte se podívat na krásné jedinečné album Kouzelné školky, ve kterém máme obrázky vás, dětí, a vašich kamarádů zvířátek. Takže otvíráme album a je tady David a Adam a mají pejska Andyho. A vedle je Sára a ta má pudlici Betinku. To je Kamilka a její 2 kamarádi, Keník a Edetka. A Martinek, tak ten má kočičku a ta se jmenuje Nancy. Tady je. Kristýnka, ta nám nenapsala, jak se její králíček a jeho kamarád jmenují, tak nemají jméno. A tady Daniel a jeho pejsek Ben. Natálka se svým pejskem Čakým a druhá Natálka s pejskem, ne, to je Křeček, určitě to je Křeček. Ano, a jmenuje se Ferda. Sára má zase pejska Dennyho a tady Andrea s pejskem nebo s kočičkou. A jestli to je Kuba Kocour, asi ano. A tady máme Lucinku a Míšu a oni mají svého pejska, ten se jmenuje Aida. A poslední pejsek, na kterého se podíváme, se jmenuje Dina, je to německý ovčák a jeho majitel je malý Libor. Je Dádo, jenže tady jsme našli ještě jednu fotografii, pojď se na ní podívat. Tak ukáž. No. Tu bychom si hned mohli nalepit do našeho alba. Děkuju. Tak, je od Katinky Arnoldové z Mníšku pod Brdy a máme na fotografii její kamarády Iron, Tereska, Lejdinka a Ketinka. To je malinkatá, tak počkej, tak. Ano. A už si ji tady nalepíme. Výborně. No. Tak, no a než napíšu jméno a kamarády, tak si pustíme písničku, zaspíváme si. Ano! Baštili jsme v Aši exotickou kaši, uvařenou od kuchaře proslulého Paši. Uvařenou od kuchaře proslulého Paši. Pašův kuchař spleší, pohyby měl bleší, říkal, když nás odskakoval, že ho vařit těší. Říkal, když nás odskakoval, že ho vařit těší. Leč tu kaši paši nelze srovnat s naší, ať jí Pašův kuchař páše u Pašiči v Aši. Ať jí Pašův kuchař páše u Pašiči v Aši. Nejlepší je naše kaše krupicová, ať si Pašův kuchař tu svou kaši někam schová. Ať si Pašův kuchař tu svou kaši někam schová. Mňám, krupicovou kaši tu já bych si dal, Mňám, krupicovou kaši tu já bych si dal, Já ji mám také moc ráda. Ale možná raději bych se podíval ještě, Dádo, prosím, na nějaké fotečky s dětmi a s jejich kamarády. To by bylo moc prýma. Já jsem také pro. Tak se pojďme podívat. Sára a její slepice, která se zřejmě jmenuje Slepice. A tady je Petr a jeho morče Michal. A Klaudie má tady pejska Buddyho. Jsou v lese asi na procházce. Barborka a Niky a jejich pes Valda. Kristýnka a Kateřina, ale tady nevidím vůbec žádné jméno k morčátkům. A Karolína a pejsek Bertík. To je krásná fotografie, lepší děti, když posíláte větší fotografii, protože aspoň vás líp uvidíme.
A To je- tady Miroslav a jeho kůň. Pane jo, takový malý chlapeček, že by už jezdil na koníčkovi. V každém případě je krásný, Mirku. A tady máme Martinku a její štěňátko. A také nám Martinka neposlala jméno svého štěňátka a to je veliká škoda. Nezapomínejte na to, děti. Tady je Samuel a jeho Lucinka, je to morčátko a také má Samuel krásně vybarvený pokojíček. A pak je tady Nikolka a Michal a jejich kočička. Mourek, Anička se svojí kočičkou Dášenkou a Jan a Hana s pejskem Besy. No a já už se, děti, těším, že se spolu uvidíme zítra a zase se někdy podíváme na naše fotografie z tohoto kouzelného alba. Mějte se moc hezky, posílám všem velkou pusu. Ahoj! Ahoj!